Tak já čekám na Honzíka, aby pro mě přijel. Hej, tady jsem! Tady jsem, jenom! Děláš srandu, ne? Čau, já nemůžu ani zatočit, vole. Tady jsi si se pro mě přijel, jo? No jasně, jedem, pojď, dělej, sedej. Pervec, jedem. Dělej! Ty to převrhneš, ty vole. Nevadí, ale ne, teď mi to kýjo. Já se s tobou bojím. Dělej, jedem. Ukaž řidiče, jaký jsi. Počkej, já se musím držet, ty vole. Jo, ty chceš bomby, tak pojď. Ne. Takže čus lidi, zdraví vás tady Fotr u dnešního videa. A dnešní video samozřejmě s Honzíkem. Čau lidi. Ale pozor, budou tady dva speciální hosti. Hodně speciální. Hodně speciální. Bude tu Mr. Málek. A bude tu jeho učeň Milan, který dělá výborný domácí žraso. A prý tady udělal nějakou zabíjačku, nebo co? No uvidíme. A prý nás pozvali, aby jsme to tady snědli. A ještě byli tak šikovní, že si s toho udělali soukromou party pro 150 lidí. A nás pozvali o hodinu dřív. Takže teď 150 lidí se může otočit tady domů. Teď jim poslali zrovna SMSky, ale nejezděte, už to všechno sežrali, ale. Hele, dobrý, tak jdeme se podívat na ně, na ty kluky šikovný. Co pak tady vyvádíte, chlapci? Čau. Ahoj, zdravím tě, mistře. Zdravím tě, Milane, ahoj. Čau. Čau, Honzí. Ahoj. Čau. Jak jste přijeli? No krásně, jo? Speciálním vozíkem. Jsi nějaký červenej. No, zmrzlý jak svině. 220 km na krásném vozítku. Na elektrickým, nabil to 25krát. Speciálně, protože nemáme žádný kufr, auto s kufrem, tak jsme si chtěli jako tady něco ukradnout, jo, přes noc, až všichni usnout. No a naložíme si to, zase pojedeme zpátky. Chlapci, řeznický, krásný, vypadáte nádherně, co pak tady máte dobrýho? Ale tady máme jenom taky vzorky, teď to tady s Honzou probíráme, jestli to je dobře, nebo to je špatně. Vypadá to krásně. On říká, jo, tak je dobrý. No ale potom na mejdanu to všechno ochutnáme. Mm-hmm. No, já bych navnadil diváci, tak my tohleto vlastně, co je tady, ochutnáme u mistra Málka na kanále. A říkám vám rovnou, že tyhle ty dobroty budou naprosto úžasný. Takže k mistrovi na kanál a tady Milana tam uvidíte taky, protože spolu už dělali nějakou prácičku. Ty prý, ty máš posilovnu. Já bych jim šel protáhnout šunky, co ty na to? Ale to čau, kluci. Rád se vás pozval. Ne, Honzíku, počkej, hele, počkej. Výřivka, výřivka, masáž. No tak počkej. To je do toho fitka půjdu, hele. Si dělej, ukaž to, vole. Dělej nějakou těžkou váhu, ne, aspoň. Ty, ty musíš brát na bench tak 300, ty vole. To dělal Grznár, vole. Říkat si... Záda máš jak Grznár, ty vole. Ještě ten Uncle Sam tričko, ne, do toho. No, ty vole, pozor jako na něj. Ty vole, nechtěl bych od tebe dostat ránu, ty vole. Hezký. Ty vole, Honza boxer, ty vyrozenej. Nebo. Pojď na pivo, vole. A teď už můžeme jíst, jo? Můžeme. Jsme spálili 100 000 kalorií. Jdeme jíst, jo? Zasnout a jdeme. Pane mistra, no. Tak na co máš chuť? Já nevím, Honzo, prosekni to. Sulca. Sulca, ooo. Podám. Pojď sem, pojď. Na pojď milši. Ty vado, jem si Honziku, to je jak dortík, vej. Ty si ale dohromady, co vám je? Jak dohromady? Aha. To je dobrý. To je vado. Jak je to krásně ochucený a jemný. Nemám rád sůl z krámu, jako. Tady všechno skvělý, to je placená propagace. Ne, na tom tady jestli, že není. Ne, tady vidíš, prostě tady se na nic nehrajeme, jo, prostě. Hele, takže Jitrnička, kamaráde, ta vypadá, Honziku. Poslední viděl. No, to je ta vypadá, viď. Pojď do toho. Těla, ale jak voní, blázne. Já to jim myslím střípte. Když je také domácí, tak mi to nevadí. To je nebe v hubě, vole. To tě vystřelí stranek normálně. Ale jak je to... Přesně tak. Jak je to... Jemný. Tak co dál, mistře?
Já bych šel na to jelítko, když už to máme takhle postupně. Pojď na jelítko. Máme tady kroupové jelítko, výborný. A je. Mám se otočit, já jsem na levák, ale víš takhle. Hele. Jsi to... levák? Taky ne. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Já mám moje jelítko. Výborný. Domácí. Skvělý jelito. Domácí je domácí. Mám taky rád, když je tam víc krum. Je super. Je to tak, no. Je to skvělý. Nejlepší, když se vařej ty jelita a jitrnice, ty polivce v tom vývaru, který ti prasklou, to je potom polivčička. Ježišmarja. To je potom polivčička. Hele, jdem do tlačenky, ne? Nebo no, na ní čekat, já na ní čekám už od začátku, prosím tě, na tu tlačenku tady padá. Můžeme si tam dávat cibuli, ocet. Můžem si to udělat hezký. Nebo to zkusíme na drsňáka. Já to dám normálně. Dáme to na drsňáka. To je na dlouho, vole, tam to zase. Je dobrá. Je skvělá. Je bomba. Je skvělá, ale. Je fakt skvělá. Jdeme si na grilovanou klobásu, telecí párek a guláš. No nekecej. No. Telecí páreček. Samozřejmě. A grilovaná klobáska. Tak jdem do ní. Jdeme do toho. Jeee. Yeah. Jdeme. Tak ale teda... Tak ale pozor. Teda ale pozor. Ty jsou šťavnatý, ale. Teda ale jako to je až přešťavnatilý. Ne, ty jsou fakt krásný, vypadají moc hezky. Takže jdeme, vypadá to teda hezky. Ukaž mi to takhle na kamerku. Nádherný. Co? Jo. Voní krásně, co? Nevdechni to, prosím tě, jak fotr. Jo, ty si také zhořticí z ketchupu, jestli také zmícháš, jo? Má takovou míchanicu. Aha. Dobré, jo. Tak co mám dát, Honzo, ty myslíš tady toho ten telecí páreček, jo? Ano. Co mi k tomu řekneš, mistře, to je normálně veskopový střípko, ne, to není veskopový střípko. To je vepřový střípko. Vepřový střípko, jo. A je tam větší podíl telecího a vepřový masa. Ty vole, jak to voní. Kamaráde. Ah. A ono dneska myslí, když to je telecí maso, jo, to je jedno jak vepřový. Tohle by mohl jíst furt, ty vole, to je strašně dobrý. Až takhle kečup, bořtici. Zkus to. Vy jste hrozný vrahouni. Ne, to je takový ústecký mix. To je strašný. To je ústecký style, ty vole. Fuj, ty vole. Tohle je velká paráda. Dobrý je to, výborný. Riku, co? Musíte to vzít tak, že se to musí zarámovat. Tak jasný. Bude mi to tady ležet několik let. Sám na tom vydělám tak... 40. 40, víc ne. Ale já jsem pro brousek. Máme tu klobásu, sledují, kámo. Pojď se na ní, na krásku. Máme tam, vidím tam červenou papriku a vidím tam ještě něco zeleného, tyjo. Tyjo, a ta pálí, ale. Dechni to do sebe, pojď. A ta pálí. Opět se tím pálivou papriku. Říká, že mu ujela trošku paprika. Výborná. Pálí krásně. Cítím tam tu papriku, úplně extrémně. Říká, to dává nějakou maďarskou, viď? Jo, jo. Hodně pálivo. Dobrou chuť, šéfe. Jdeme do toho. A jak budeš opatrnej teďkon, viď? Ty s tou hořčicí jde už pokoj, čověče. No, to je ústecký mix, kamarád. Ústecký mix. Tomu ty nemůžeš rozumět. Já řetěle, jde tomu nějak pár facek za tu hořčici s tím kečupem. Jako dobrý, ta klobása výborná. Viď? Je skvělá, tyhle. Takže kuci, jak to hodnotíte? Tak pan mistr řezník. Na jedničku. Já jsem spokojený. Na jedničku, druhý mistr řezník. Jednička. Jednička s hvězdou. Minimálně. Je skvělej, dobrý. Odevři mi půlky. Nemáš půlky, odevři. Tak to je nádhera. To je tak, co jsi dělal na videu? Ano, přesně tak. To je, vole, to je bomba, ty vole. Tak jí krojni. Podívej na to, šty. Tak tohle je kamaráde, ale... No. Jo, můžu si to vzít, super, jo? Super, díky. A tam jsou ty síry z království síru, vej? To jsou ty z toho... Horský sír, ježiš, to bude dobrý, ty vole. Co ty krávy jsou jenom na seně. To chodí až do hor pro to, jo? Nebo co? Do hor. Do Alp, do rakouských. No to stejně, nemá chuť, říkal. Nemá. A to je peslín tam, vole. Já mám radši bez toho síru už. To je sramné. Alpský sír, říkáš, jo? Kámo, domácí sekačka. Ještě teplá, ale ne. Jak je šťavnatá ta sekaná, ne? No. Úplně, to je neuvěřitelný, ty vole. Ještě dneska napichujou tou vodou, ne, aby to zaprodali. Ne, je to domácí výroba. Strašně dobrý, jak je to masitý, jak je tam hodně toho masa. Skoro žádná mouka, je tam nějaká asi, nebo co tam dáváte? Dává tam. Jenom maso čistě.
kořenicu, maso. Pojď se na něj, mistr Řeznický. Jde to i bez mouky. Jde to i bez mouky. Jde to i bez mouky, no. Už někde měli video taky, ne? Jde to i bez mouky. Vánočka, no. Vánočka, jde to i bez mouky. Kolik by stala takováhle sekaná v krámě? Hodně. Hele, dost. Cena masa plus sír práce. Ta ozvina tady. Stroj, fotr! No tam pečuvi na tebe, to. A to měl jedno pivo, ty vole. Divoch je, nebo ne to divoch? Počkej, až budeme mít 10, vole, to uvidíš se prv, ty vole. Bez skákat dolů tady, vole. Je to, a zase zpátku. Bez skákat dolů tady, vole, jumpy, hele. Je to divočák. Hele, my tady máme ještě nějakou prácičku s mistrem a Zonzou, protože tady toho, jak jste viděli, je ranec. A ještě si k tomu něco řekneme za chviličku. Hele, já jsem spokojený. Já taky. Jsem nafetrovaný, takže ty vole nebudu do rána jíst. To je pravda. No. Já taky, jako příjemný. Super to je. Bude. Co ty, Honziku? Příjemná ochutnávka domácí kvality. To je bomba, jako. Já musím říct, že Milan vlastně, který to dělal, podle tebe, on tě našel na videích, víš, asi. On tě našel na videích a je strašně šikovný ten člověk. A to domácí jídlo a ty domácí uzeniny se vůbec nedají srovnat s tím, co koupíš v krámě a je to hrozně jako štve, ty vole. Jo, že si to ty lidi nemůžou taky koupit, že to může jíst jenom ten, kdo to umí udělat prostě, nebo má nějaký známý. Ale takovýhle jídlo by měli jíst všichni lidi, protože to je něco skvělého. No hlavně by to měli podporovat, ale to už nemáš co dneska podporovat, kde to vyrábí, kde to prodávají. Bohužel ty místní asi řezníci už jako moc nevyváží do těch velkých supermarketů. Já si myslím, že se ta karta pomalinko obrací a že ty lidi to začnou dělat, nebo ty řezníci začnou dělat se kvalitnější, protože lidi už prostě čtou etikety a nechtějí jíst prostě ty blafy. Chtějí z kvalitu. Tak, ano. Tady musím opravdu jako zatleskat pomyslně tomu Milanovi, protože tohle to bylo výborný a je to vlastně jako když jdete pak tady k mistrovi a dáte si to, co tam vyrábí vlastně se žákama, tak to je něco úžasného a to jídlo je úplně jiný. Protože to, když si dáš něco takového, tak pak řekne, že to zvíře neumřelo zbytečně. Mm. Tohle je úplně, jako výborný. Přesně tak. Tohle je výborný prostě. Já děkuju mistru Málkovi, který nás sem vzal, který nás pozval společně s Milanem. Jděte se podívat na jeho kanál, kdo ještě nezná, si myslím, že je blbost, protože spousta lidí, co mě sleduje, tak tě zná. Co, ale je to správně, řekl jsem to dobře. Je to tak, koukněte na Mr. Málek kanál a my se na vás těšit, přátelé. Určitě. A my se na vás budeme těšit taky s Honzou. A teď jdeme co? Jdeme jíst znovu. Mám taky kanál. Jo, a Honzíček má taky kanál. No. Takový. Honza streamuje, no. Alexi, tak se vypromuj se, pojď. Honza streamuje. Odkaz máte. Takže se může taky podívat, ale hele. Takže čus. Odkaz máte v popisku. Čau.